Dneska jsme tady v zásilkovně, protože si zkusíme novou službu, a to znamená doručení domů na adresu. Budeme kurýři zásilkovny a budeme našim fanouškům rozvážet jejich objednávky. V Praze, mimo Prahu, zkrátka sedáme do auta a jedeme. Čau kámo. Čau kámo. Kolik toho máš? Hele, kopu dneska. Já plný koš, tak jdeme na to, pojď. Dobrý den, tady kurýr zásilkovny, vezmeme vám zásilku z e-shopu Mokama, budeme tam za 25 minut, jste na adrese? Ano. Díky. Myslím, že mě pozná. Markéto, zdravíme, David Zásilkovna. Mohla bych vám tak během půl hoďky až hoďky doručit balíček. Máme pro tebe balíček od LoowFAT Kids. A já vám vezu balíček, byl bych tam u vás za 20 minut. Kurýři! Dobrý den, první zásilku. Jsme se sladili krásně, nádhera. Tady máte. Děkuji. Děkuji, ty jsi hodná. Tak prvú objednávku sme doručovali v Karline, trochu sme mali problém s parkovaním, ale zvládli sme to a prvý balíček je doručený. Ja som David, teší mne. Ja som Mája, Markéta, ahoj. Ahoj. Samozřejmě předávám. Ano, děkuji. Dáváme ještě dárky, vzali jsme paní naší nejnovější knížku s tipama na výlety. Tady máš puclíky na. Se mějte krásně, moc krát děkuji, mějte se. Naschle. Čau. Když si jsme zásilku, tak doufám, že se jim to bude dobré nosit. Jsou tam úplně fresh letné kůzky naše, takže ještě to nikdo nemá, jste úplně první. Děkuji. Díky moc. Čau. Teda, dali jste nám zabrat, nemohli jsme to najít tady, jo, vám řeknu, ale vás tady je, stálo to za to, dostali jsme ještě dáreky tady pěkně. Poslední jste dneska byli. A teďka už pojedeme zpátky domů. Díky, díky.